Ať jsou šťastní všechny bytosti. Tohle je mantra, která přerostla k mému srdci, protože vlastně vyjadřuje tu moji podstatu a to je štěstí. A já jsem kdysi nazval i svojí cestou, nebo tou cestou, kterou jsem se vydal, jsem nazval cestu štěstí. Jak být šťastný, nebo prostě jen tak být, plynout, užívat si života. A proto s touto mantrou hluboce soucítím a rezonuji, protože sdílí to uvnitř mě vlastně tak, bych to také rád viděl. Chtěl bych, aby jsme byli všichni šťastní. Já jsem štěstí, jsem šťastný. A ty jsi štěstí, jsi láska, radost, krása. Aby se mohli žít tady v té přítomnosti, jen si užívat. Vlastně ta podstata těch manter by měla být, že promlouváme skrz to naše bytí, to já, tu duši, nějakému vyššímu já, k Bohu nebo k nadduši, nebo můžeme promlouvat k sobě. A kvůli tomu, že třeba mluvíme s tím Bohem, tak je zajímavé nebo vhodné použít nějaký jiný jazyk, třeba ten sanskrit, kde vlastně z té Indie pochází tady ta vědomost těch mantér a kde už tady tu praxi toho odříkávání nebo recitování, zpívání tady těch svatých slov už mají hluboko zakořeněnou v té tradici. Že vlastně, když do té země přijdete, tak to tam cítíte, že to je úplně běžné jen tak mantrovat nebo jít na nějakou událost. Třeba tu událost začít tím společným naladěním. Já jsem se poprvé setkal s tím, že jsem recitoval nebo přeříkával nějakou mantru, tak to bylo, když jsem akorát dorazil do Indie a navštívil jsem chrám Krišňáků a tam jsem jen tak byl a zjišťoval jsem, co ty lidi tam tak dělají a oni vlastně se oddávali tomu Bohu. Uctívali ho tím, že se klanili na zem, že se lehali na zem, že se plně oddávali tomu jejich božstvu. A já jsem tam jen tak byl a pozoroval a pak mi vlastně jeden z mnichů řekl, pokud jestli nechci nějakou krátkou meditaci, tak jsem říkal, jsem tady, abych se naučil, co to vlastně meditace je, tak to vyzkouším. A dal mi náhrdelník z korály a říkal, ať přeříkávám tuto jednoduchou mantru. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Myslím si, že tuto mantru známe asi všichni, protože ji Krišňáci hodně proslavili všude ve světě. Ale, jak říkám, tohle byla moje první zkušenost s pravým mantrováním, nebo kde jsem vlastně tuto mantru opakoval vícekrát. Jsem s každým korálkem jsem ji řekl jednou. Pak jsem ji vlastně říkal ještě rychleji, jen tak pro sebe, že jsem byl a snažil jsem se soustředit vlastně jenom na ty slova,
jenom být a jenom abych se vlastně oddal těm slovům, tomu Bohu, abych byl vlastně jenom ten současný moment v tom recitování těch mantr. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. A vlastně jak jsem takhle přeříkával tu jednoduchou mantru, tak jsem vypnul tu mysl, to přemýšlení. Tam nebyly žádné jiné myšlenky, protože jsem se musel soustředit jenom na tu mantru. Jenom abych tady těch pár slov říkal s tím pořadím, jaké má být, nebo jaké je. A pak vlastně došlo k tomu stavu té meditace. Jenom bytí, recitace, nebo přeříkávání těch slov. No a jak jsem se vrátil do Čech, tak tady jsem se setkal s tím, že ty mantry se vlastně vnímají nějak jinak, anebo ne jinak, ale více způsoby. Že jsou tady ty mantry, které si můžeme jenom takhle jednoduše přeříkávat pro sebe sama. Můžeme takhle mantrovat společně s lidma, jen tak vlastně veršovat tu mantru. Jako třeba mám příklad z Indie, kde jsem jen tak seděl a vlastně jsem se dostal do těch tónů, do toho tranzu, té mantry, kde jsem vlastně nerozuměl těm slovům, ale úplně mě to pohltilo, ten rytmus. Tak vlastně ty slova šly a jak se říkali, tak vůbec nevím, co se říkalo, ale celkově mě to pohltilo. Ta davová síla, ta energie toho prostředí. Jsem se setkal s tím, že tady spoustu skupin, které používají tady ty mantry k tomu, aby nějak pozvedali tu naší úroveň nebo tu náladu ve společnosti a pozvedávají formou písní. Takže vlastně vzali tady ty indické mantry a spolu s nějakýma jednoduchýma nástrojima, které tady máme, nebo těma indickýma nástrojima, vytvořili skupiny a tyhle skupiny pak jenom šíří tady ty slova pro nás další. A když my vlastně přijdeme do takovéhle kruhu nebo do takovéhle prostředí, kde se zpívá, tady bych to spíš nazval zpívání než mantrování, tak vlastně spojujeme více těch elementů. Spojujeme element toho mantrování, kde využíváme ty slova s určitou frekvencí, vibrací, ale potom tam máme i ten zpěv, tu muziku, tu hudbu, to naladění, takže tam vlastně více těch prvků, které sami o sobě jsou krásné. Samotné zpívání u táboráku je krásné, pokud zpíváme nějaké hezké, veselé písničky, tak budeme všichni veselí. Pokud ta melodie je veselá, tak budeme taky veselí. A pokud ta slova mají nějakou hloubku, tak my se vlastně naladíme na tu hloubku, na tu frekvenci, na tu vibraci. A je to nádherná kombinace. Je to něco jiného vlastně. Není to úplně takový ten trans, kde jenom sedíme a přeříkáváme tu mantru. Když se dostaneme do toho transu, do té hluboké meditace, kde se jenom soustředíme na ty slova a pak to ty slova jenom plynou už bez toho soustředění, už jenom jsme. A v tom bytí vlastně recitujeme nebo mantrujeme. Tady to zpívání, tam můžou být i další vlastně věci. Tam může být ten pohyb, to naladění toho našeho těla.
na tu hudbu. Že se začneme nějak hýbat do té hudby. Že ji začínáme cítit. Můžeme se vyjadřovat tím hlasem. Začít zpívat. Začít recitovat ty mantry. Naladit se na tu frekvenci, na to sdělení té mantry. A nebo i se vlastně oddávat tomu Bohu během tady toho, co děláme. Během té recitace, během toho zpěvu, během toho tance, toho bytí. Tak takhle asi já osobně vnímám, co to je vlastně mantra nebo mantrování. A chtěl bych vás pozvat na nějaké takovéhle mantrování. Chtěl bych, abyste si to vyzkoušeli, abyste zkusili přijít na nějakou tady z těch skupin, které u nás v Čechách třeba, které vlastně společně mantrují, ať už v rámci nějakých instrumentů, nebo v rámci hodin jógy, nebo můžou být i hodiny mantrování třeba. Zkuste si to, zkuste se naladit na tu jinou frekvenci. Zkuste jen tak být, jen tak plynout, jen tak žít a užívat si života. Jsem moc rád, že tady ty skupiny, kteří hrají pomocí tady těch krásných slov, ať už indických, nebo českých, nebo anglických, španělských, nebo v jiných jazycích, zpívají a hrají. Je to krása. Děkuju vám za to. Těším se, až se naladíme zas na nějakou společnou frekvenci, na tu společnou vibraci. Si společně zaspíváme a společně budeme jen tak plynout.